Čau, takže já bych vás chtěl uvítat u mýho prvního let's play, je to ze hry Shakes and Fidget. Mám velmi malý level, ale o to nejde, abych vám chtěl vysvětlit spíš jako pár takových věcí, které jsem na internetu nenašel. Myslím si jako, že hodně lidí tady to už zná, ale já jsem byl docela překvapený, když mi to někdo řekl, protože jsem to vůbec neznal. Takže si o tom nějak tak popovídáme. No, takže mám postavu Vara. Level 55. Něco málo tady mám sepiků. Takže první, co bych chtěl probrat, jsou 3 rasy, to všichni určitě vědí. Válečník, potom tam je kouzelník a lukostřelec. Co jsem teda to... Tak, lukostřelci mají samozřejmě obratnost, to všichni vědí. Potom tam má varové, ty jakoby na útok varové, ty mají sílu a kouzelníci mají inteligenci. Nejvíc ubírají kouzelníci, potom nejvíc, jakoby většinou, nejvíc ubírají potom lukostřelci a pak válečníci. A je to takový kruh, že většinou, ne vždycky jo, ale jakoby většinou to tak je udělaný, že lučišník většinou sejme válečníka, protože se mu často vyhejbá a jakoby mají nějak tak přiměřeně stejně jakoby přiměřeně stejně životů, přiměřeně stejně ubírají, ale on se může vyhejbat. Samozřejmě válečník má taky štít na zblokování 25%, ale jako většinou je to tak prostě. Potom válečník, ten zase sundá kouzelníka většinou, protože kouzelník má málo životů a válečník jakoby ubírají nějak tak jakoby ubírá víc kouzelníka, jo, ale většinou prostě sundá. Potom kouzelník zase většinou sundá lukostřelce, protože se mu nemůže vyhnout, jo. A to je právě takový kruh, proto já hraju většinou za Vary, protože jak vidíte sami, tak kouzelníku je prostě hafo, jo, a proto když se podíváte, já nevím, jsem 55k, no tak dobrý, tak teďko moc ne, protože moc nechodím do arény, ale jakoby je tady prostě nejvíc kouzelníků a proto si myslím, že válečníci mají určitou výhodu tady v tom, že každý říká, že kouzelníci jsou nejlepší. Podle mě je to úplně stejný, všechny rasy jsou podle mě stejný. Je to jedno, prostě za koho víc hrajete, nebo kdo si víc posílá SMSky, nebo prostě takový, tak ten to má lepší, kdo se o to víc stará, kdo se tomu víc věnuje a tak. Jo, takže nějaký takový dohadování, ne, kouzelník je nejlepší, ne, válečník je nejlepší, to je úplně zbytečný podle mě. Ale to asi všem došlo. Jo, se podívejte, Síň slávy, top 15, jo. Jsou tady 3 lukostřelci, 4, pardon, 1 vár, samý kouzelníci, ale druhý. Je to Kap, já hraju na 104, ale Kap teda většinou bývá první, teďko je výjimečně druhý, ale jinak když se dívejte třeba, jestli hrajete na 104, tak se dívejte, já nevím, třeba každý den se tam podívejte, nebo já se tam koukám třeba několikrát denně a většinou je Kap první, jo. Podle mě, jako jo, je to hodně dobrý hráč, je to nejlepší hráč ze 104 podle mě, ale vidíte samý kouzelníci a podle mě to je tím, no. Jinak, co bych k tomu ještě chtěl dodat? Hodně koukám na Nituse třeba a na tady ty. Jo, třeba já jsem měl level, vám můžu ukázat. Tady to byl asi můj největší level a já jsem ho pro tomu kamarádovi prodal. Nebudu říkat za jakou částku, protože já jsem dřív hrál jenom tak, že jsem prostě udělal určitý level a potom jsem to někomu prodal, že už mě to za to nebavilo. Jako, takže vím, co to je nějak tak ten záchod a věž a takový, ale mrzí mě třeba, že ty lepší let's playeři, nebo jakoby prostě takový ty borci, který už to mají prostě na háku, takže tam nevysvětlují takový věci, jo, kterým ani já moc nerozumím. Jinak to by bylo asi z dnešního let's play všechno. Houby si teda neposílám, i když možná teďkon začnu, ale to uvidíme až časem podle toho, jak mě to bude bavit a tak. Jinak díky, že jste se na to podívali, určitě mi v komentářích zanechte, jestli najdete nějaký video, kde vysvětlujou od kolikátýho levelu, jo, je záchod, aura na co je a tady to, protože to já
já si přiznám, jo, teď říkáte natáčíš let's play a víš o tom hovno. Tady o tom, jo, vím o tom hovno. Asi tak. Jo, ale jestli něco taky určitě najdete, tak mi to zanechte v komentářích a to bude asi všechno. Tak díky a